Přátelé, utajovaná základna vás vítá. Znovu se podíváme na Mattel Aquarius, respektive na ta moderní rozšíření, která k němu existují. To, co vidíme zde, to je prosím postupný vývoj. Originální počítač byl sice levný, ale to znamenalo, že nebyl příliš dobře vybavený. Proto už Mattel začal dělat toto rozšíření, které kromě dvou šachet pro kartridže, pro romku a pro ramku, obsahovalo i připojení těchto ovladačů a zvukový čip AY, který obstaral tříkanálovou hudbu a zároveň dělal 8-bitovou bránu pro připojení těch ovladačů. To byl tedy původní mini expandér. A toto je moderní mikroexpandér. Obsahuje v podstatě všechno, co ten předchozí, čip AY pro hudbu, konektor pro připojení těch krásných ovladačů, má zvukový výstup ven na sluchátka nebo zesilovač. Tedy si můžete hudbu pustit kvalitněji, než jak vám jde přes modulátor počítače. A obsahuje navíc 32 kg ramky a umí emulovat romky. Obsahuje Basic, přehrávač PT3 hudeb z ProTrackeru 3 ze Spektra, ladicí systém a další drobné vymoženosti. Samozřejmě mass storage v podobě USB flashek. A toto velké zde vracíme se snad opět do minulosti? Ne. To je totiž taky mikroexpander. Je to to samé, co tady. Jenom to není takhle na těch dvou spojených deskách, ale je to na desce jediné. Tady jsou ty tři velké čipy řazené takhle podélně, takže ta deska je dlouhá. Ovšem je na ní hodně volného místa, takže kromě konektorů pro připojení ovladačů je tam i tahle 8-bitová brána vyvedená stejně jako na tom původním mikroexpandéru. Tady jsou volná místa, kam je vyveden jako průchozí ten rozšiřující konektor. Ale jinak se to funkčně od tohoto mikroexpandéru neliší. Je to opravdu stejný výrobek, jen to jinak vypadá. A čouhá toho vzadu z počítače trochu jinak velký kus. První dva výrobky, originální mini expandér a mikro expandér od Bruce Abbotta jsem už ve funkci předváděl. Neuškodí si to trochu zopakovat. Tady tedy máme počítač holý v základní konfiguraci s jednobitovým zvukem a velmi malou pamětí. Basic hlásí volných 1724 bajtů. Po připojení mini expandéru bez těch přídavných kartridží sice získáváme tříkanálový zvuk a ovladače, ale stran velikosti paměti se situace nemění. Tomu by mohla pomoci 32-kilová ramka. Tato šachta je určena pro romky, tady ta pro ramku. A hláška o volné dostupné paměti se změnila, teď je k dispozici minus 31 044 bajtů, což je ve skutečnosti 34 492 bajtů. A po přidání nějaké té romky, v tomto případě Aquaricar, která obsahuje většinu do poslední doby vyšlého softwaru pro Mattel Aquarius, můžeme spustit i nějaký ten program. Pak tu tedy máme ten moderní mikroexpandér. Vidíme, že se
vyjde do toho volného místa v počítači s trochou 3D tisku, by jistě šel pohodlně zakrytovat tou záslepkou. U ní je situace hned po zapnutí lepší. Vidíme, že k dispozici je 31 090 volných bajtů. Je to tím, že USB Basic zabírá přece jenom nepatrně více místa v paměti a je ta, která od těch pár kil k dispozici méně. Kromě Basicu, bez nahrávání z USB, máme k dispozici ladící systém, a pak tedy možnost z USB nahrát buď romku, anebo písničku z ProTrackeru 3. Protože pokrok nezastavíš, tak tady máme tu ještě novější iteraci. Vidíme, že rozdíl ve velikostech je značný. Však taky tahle z té věci se už neříká mikroexpander, protože to není příliš mikro, ale je to vtipně nazváno Aquarius MX. Výhodou nového řešení oproti původnímu je tak to, že místo zlotřilého poslouchání AY ve stereu přes zesilovač nebo sluchátka vás donutí poslouchat hezky mono přes výstup modulátorem počítače. Zapneme Aquarius MX.